Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme na množné číslo, plurál, mužského rodu životného, to znamená maskulin animát. Nejdřív takový úvod, takové shrnutí. A potom se podíváme na detaily. Takže když vezmeme například tuto frázi, ten jeden elegantní mladý muž. Tak, jak bude plurál? Jak bude množné číslo? Bude ti, tady řekneme například 2, elegantní, mladí muži. To znamená, že můžete vidět za prvé ukazovací zájmeno je ti. U mužského rodu, jak už víte, říkáme 2, ne 2. U adjektiv je na konci dlouhé měkké i a u substantiv, to znamená u podstatných jmen, je normálně na konci krátké měkké i. To ale znamená, že některé hlásky se musí změnit. Tvrdé souhlásky nemůžou mít měkké i. A to je ten problém, proč je plurál mužského rodu životného takový komplikovaný. Když je u adjektiva na konci ký, tak se to změní na cí. Když je u substantiva na konci k, tak v plurálu bude taky c plus to měkké i. Například velký had, velcí hadi. Mladík, mladíci. Když je na konci rý, například dobrý profesor, tak se to změní na ř. Dobří profesoři. Když je na konci ch, chý, například hluchý hroch, tak potom bude hluší hroši. Když je na konci h, hý a nebo prostě jenom h, tak se to změní na z. Například dlouhý pstruh, dlouzí pstruzi. V hovorové nebo nespisovné češtině Češi často tuhle formu nepoužívají a místo toho používají tu základní formu adjektiv. Ale jestli chcete psát správně nebo mluvit správně a spisovně, tak tohle jsou ty formy, které si budete muset zapamatovat. Ale to ještě není všechno, protože u substantiv
můžou být taky koncovky e a nebo ové. V jednom dalším videu se podíváme konkrétně na slova, u kterých musíte tuto koncovku používat. Teď vám dám ke každému jenom jeden příklad. Takže učitel, to znamená slova, která mají na konci tel, množné číslo bude učitelé. A krátká slova budou mít koncovku ové. Například dámy a pánové. O detailech si řekneme v dalším videu. To znamená, že bude následovat několik videí. V jednom videu se podíváme na substantiva, která mají koncovku i. Ve druhém potom na substantiva, která mají koncovku e nebo ové. A ve třetím videu se podíváme na adjektiva. A dám vám příklady, jak se to mění, která adjektiva například mají tyto koncovky. No a potom bude následovat ještě jedno video, ve kterém se podíváme na rozdíl mezi nominativem a akuzativem, protože tohle je nominativ. Ale ne akuzativ. V akuzativu fungují stejná pravidla jako pro mužský rod neživotný. Já vám to sem napíšu, abyste viděli aspoň jeden příklad. Takže tady můžeme říct, to jsou ti dva elegantní mladí muži. A jestli akuzativ, tak může být například otázka. Vidíš ty dva elegantní, to se nezmění, mladé muže? Takže vidíte, že koncovky jsou tady jiné. Dám do karty odkaz na video, které už jsem udělala o množném čísle plurálu mužského rodu neživotného. Takže to tam pak můžete porovnat. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a prosím podpořte mě taky finančně, můžete mi dát tady na YouTube super thanks a nebo mi pošlete něco přes PayPal. Odkaz najdete buď tady v kartě, anebo v popisu videa. Moc mi to pomůže. Přeju krásný den, nashledanou.